Čau lidi, vítejte u nového videa dneska. Jsme tady v povídkách z Etherie, nebo možná jsem to tady napíču, ale to je jedno. Co dneska budeme dělat? No, budeme dělat všechny armory, takže já mám tady připravený všechny armor standy a zatím to dáme někam sem, pak tady proto něco postavím, ale na to kašlu. Dlouho jsem tady nebyl. Na serveru osobně, jako strašně dlouho jsem tu nebyl. Že teď vím, že tady všechno žije. Když jdeš nad tím tak přemýšlím, tak možná nežije. A teď se možná zatím zamyslím, tak se budu muset zaletět podívat na dinosaury, protože mám pocit, že ty takzvaně modely hlady, možná. Nevím, protože vím, že mi T-Rex sám nežral z nějakého důvodu. Já ho samo sebou neznám. Zatím to postavíme takhle a jdeme se zaletět podívat. Dobře, trochu se nám to tu přemnožilo. Ale co je zajímavé, oni mají jako dva bloky to, ale furt teď to proletí. Já koukám, že jedno, druhý, třetí. Vidím tři vajca. Bomba. Ty co? Vidím se, že ty žiješ, ale... No. Já mám žrádlo, chceš jabko? Hádám, že mi umíráte. Prostě agresivní. No, bože, vy nejste ochočený. Co ve? Vy máte jídlo, nice. Takže se hezky rozdělíte s T-Rexem. A je a question. Co žerete? Jo, jasný, okej. Okay. Můžete mě přestat psovat. Nebo jak tomu mám říct. Než začneme dělat armory. Tak já jim dám žrádlo. Takže já se uvidím, až to žrádlo dám. No tak jsem tady. No. Žerou mě, protože no. Mají blbou náladu, když to tak řeknu, ale tak. It is what it is. No, nejde nic. Tenci jsou v pohodě. Vy máte co žrát? Máte. To je otázka na vás, vy máte co žrát? Máte. Pokud se ptáte, jestli tady něco se stavilo, tak... Nope. Oh, spadí to joky. Oh. Tady to budu muset ještě začít dělat. Koukám, že tady jsou ještě nějaký levitation bloky, z nějakýho důvodu neznámý. No, nejde nic, já jsem fakt nehrál. Jediný, co jsem hrál, tak byl Hypixel Skyblock. Ejo. A nic, jdem ty armory, takže. Give me this armor. Give me this armor. Give me this armor. Tak. Jdeme, ty vole, ono, já vlastně budu muset i tuhle z tuhle. Jo, já budu vlastně ještě potřebovat tuhle stůl. Oh shit. A to bude... Maře... To bude ale zase zbytečně... Nic, jdeme tam dát to, co my máme. Takže já si tady naberu tyhle ty armory. Hodíme tam to, co my máme a uvidíme se, až to budu mít. Tak jo. Máme hození tyhle. Teď ještě dojdem.
úplně, ale jenom koukal na HPčka. Ještě dojdem na tyhle sty. Jdeme do inventáře. Tak, zatím to bude vypadat takhle, jak to vypadá. Jak říkám, do příště postavím něco jiného. Oh my bože, těch EMC máme strašně moc. Co já s tím budu dělat? Silver. White. Tak ty dáme emeraldový a ty dáme safír. To je zatím všechno, co my máme. Tak, já se podívám, ale tohle by měl asi být celý armor, co my máme. Já budu muset ještě udělat ty botány a armor. Bože. Těším, tady nic nemáme. Dobře, to jsou tím pádem všechny armory, co my máme. Tady máme chainový. Vemu si to. Takže. Co my uděláme? Neuděláme, protože nevidím irony. Máme irony? Ale ironu máme dost. A EMC taky, takže si myslím, že rozhazovat si můžu jak chci. Tak, goldy, jasný. Gold. To si nabil 24, protože... Protože to nepotřebuju. Já si... Tady napíšu chest plate. Ať můžeme brát všechny základní armory, nebo... No. Takhle, chainový budu muset dodělat. To drbneme sem. Tak. Jo, tak to nemůžu udělat. Jo, já budu potřebovat to, Silver bych mohl. Dělám. Takže se ho dokážu i naučit. Tak. Nice. Mě zajímá, jak vypadá ten silver. Armor, popravně. Oh, ten vypadá epic. To vypadá moc dobře. Ale tohle je prostě lepší. Jo, vlastně ještě leather armor. My nemáme úplně celý základní armor. My nemáme to. To je bouračka, my nemáme leather. Tak jo, tak jsem zpátky z výpravy. Sežereme tady pteranodon maso. Plus jsem si cestou zabil jednou pteranu, nevadí. A zabil jsem kyklopa cestou, takže máme i kyklop oko. Takže... Aha, máme druhý. O. Ale spadla z něho kůže, což je good. A možná... Hodím vypéct nějaký pteranodona. Zní to krutě, já vím, ale... It is what it is. To hodím zatím sám. Protože ty věci se nám budou ještě hodit. Neřivý draku. Tak. Teď jdeme kraftit kožený armor. Bum. Teď z toho jdeme udělat tohle z toho. Já vůbec nevím, co to je za armor. A strašně mě to zajímá. Jinak ta vlna je z toho kyklopa. Protože on tam sice má ty ovce. Yeah. A
A v čestkách právě, že bylo spoustu vlny, takže jsem nemusel si je naučit. My se jdeme podívat, jak vypadá tento armor, protože já vůbec nevím, co to je za armor. Ale asi bych řekl, že to je lepší leather armor. Aspoň teda podle vzhledu, tak vypadá. Tak, my se jdeme dát na armor, tak to bychom měli. Tak, to bychom měli tyhle z ty armory, takže mám... Dobře, tohle dělat nebudu, tohle taky ne. Tohle taky ne. Když, tohle to bychom mohli, kolik mám? Nemám dostatek, co tohle z toho? Okay. Já nemám dostatek. Glowstone ingot, ten se dělá macerátor, 8, jo. Ne. Kompresor. 8 a glowstone. 8 mám. Jo, vám, jo. Jo, taky bychom mohli udělat tady z toho armore. Já nevím, ze všeho všeho jde armor. Doufám, že nejde i z... Já doufám, že ne... tak kde je tady z toho? Steel... Já se nepamatuju, jak se dělá steel. Jo, jasný. Jasný, to uděláme potom, to uděláme potom. Tin, copper, osmium, Minum taky? Ne, já ominul nemá armor, aspoň že tak. Aspoň že tak. Takže si uděláme osmium. Armor. Děláme si... tak ty nemá armor. Copper. Taky nemá armor. Dobrý. Dobrý. 24. Mám glowstone? Nemám glowstone. Tak si jdeme pro glowstone. Já vlastně budu muset udělat i toto. Počkej, ale tohle nejsou všechny armora. Nechci kecat, ale mám tady menší gold farmu. A ještě poslední nespawnutý itemy. OK. To možná šlo. Yes. Takže 24. Ne! Tak. To jsme měli. Jako je to jako hezký, že tu mám gold farmu. Určitě ty dva stacky goldu by bylo. A já vím, z čeho to je, jak já tady mám ty torčky. A pigmeni chodí do portálu. Tak to je tady z toho důvodu. Mám kompresor? Ale možná nemám kompresor. Tak to je bouročka, nemám kompresor. Takže ho nemám. Tak to se divím. Osmium kompres. Jo, chamber ještě k tomu, jo. To je co zas? OK, to se taky připravím do... A lapisový armor, to mě nenapadlo. A lapis armor mě nenapadl. Nikdy jsem se lagnul. A chybí tři lapisy. Ne. Že se můžu naučit. Jej. Takže. Tak. A já chci vidět armor. Jo, to je tenhle stan, jest. To tady máme steel, lesní. Dark matter a red matter. Tak. Takže. Nebylo. Tak. Teď. Ale teda se
Tady. Tak. Tak. A... Takhle teda. Bysme měli. Bysme měli tyhle ty armory. Blíže tam mám. Quantilion. OK. Zajímavý, zajímavý, velice zajímavý. Tady máme DAS, dáme ho tam. Tak, jdeme dát ještě tyhle si armory. Kdybychom měli další armor check. Plus se tady vemu tyhle maso. A dám se ho sám zpátky. Yeah. Dobře, to nějak vymyslíme. Nějak let me cook. Huh? Jo, ono je to až takhle složitý. Aha, tak to by mě nenapadlo reálně. OK. Čeho jsou legíny? Je tady z toho. Když tak bych šel pozabět pár pteranodonů, to mi je zase na druhou stranu jedno. Byl bych se ta jejich populace trošičku zmenšila. Mám celý bone armor, ne? Jo, prostě. Ní, jasný. OK. Takže to dáme. Ten bone hodíme sem. Yes. Tohle z toho hodíme sem. Nice. OK. Tohle to by pro dnešní part 1 díl z armoru bylo všechno. Mně tak došlo. Když chci dělat celý armor. Co kdybych i obarvil leather armor? To se ještě rozhodnu, to ještě nevím. Ale jo, díky moc, že jste se koukali. Zanechte like, odběr, koukejte se na mě nadále a tím bye bye.